Pardon. Pardon, ale otázka je, jestli to bude vysílat, protože už jsem tady zase po několikáté. O! Někdo už se přidal. Nevím sice kdo, protože to není vidět, ale už to funguje. Tak, děvčata. Dobré ránko. Já už jsem začala, už jsem něco říkala, a pak jsem zjistila, že to zase nefunguje. Tak jsem to vypla a teď jsem se zasekla a vůbec nevím, co jsem to říkala. Jo, říkala jsem, že asi máme spoustu dotazů, že se nám tady ten klub hezky tak jako rozjíždí a že za chvíli to ani jako nestihnu už ani na to odpovídat. Ale tentokrát tam byl nějaký dotaz na japonskou módu. Vydržte, já si to nahledám. Co vám přišlo v Japonsku nejzajímavější, například v oblasti módy nebo kosmetiku? Paní by zajímalo vůbec jako Japonsko, móda, kosmetika, jídlo, životní styl a tak. Co mi přišlo nejzajímavější? No, ono jako takhle, jo. Jako kdybych tam jela jako se podívat, tak mě asi něco přijde nejzajímavější. A mám pocit, že když tam jako bydlíte, tak jako to asi není úplně tak, jako že byste jako na, že byste nad tím přemýšleli, jako co tam je nejzajímavější, nebo jsem asi nad tím tak jako nepřemýšlela, ale obecně jako asi nejzajímavější mě, teda jako no nejzajímavější, to asi není to správný slovo k tomu, ale je to jako proč, když tam mají všechno, mají tam prostě super jakýkoliv druhy v oblečení a všeho, tak asi nejzajímavější v uvozovkách mě připadá, proč se ty Japonky tak příšerně oblíkají. Prostě to je příšerný. Já jsem zase úplně holky, úplně strašně unavená. Vůbec nevím, co to jako je, jo. Já se zbudím a jsem úplně prostě jako... Dneska jsem fakt i jako že bych normálně ještě spala. On je nějaký brutál úplněk. Já jsem včera byla ještě večer potmě, když už byla tma, tak jsem byla za stodolou a zjistila jsem, že tam je úplně brutálně nádherný úplněk, jo. Ale fakt jako obrovský, ten měsíc, takový krásný žluto-oranžový. Jsem úplně říkala, wow. Říkám, čumte na to, ne, blbuňky. Vy furt čumíte akorát, kde co sežrat. Koukejte na ten úplněk, jaký tady máte, krásný. Tak jestli to je tím. Nebo co? Úplně jsem prostě byla na hadýrky, úplně cucík takový. Takže jako, proč si ty Japonky prostě tak strašně oblíkají, tak prostě to je fakt jako úplně hrozný, to je hrozný. Teď mě baví se dívat, to jsme se už bavili o tom, že mě baví se dívat na ty jejich videa, jak vařej, jo. A vlastně, že jo, někomu jsem říkala, že někdo tady psal, že jak je to bez toho, jako aby mluvili, že jsou tam jenom ty anglické titulky, tak jakože ty zvuky toho tak jako uklidňují. Přesně, mě taky, ale tak jako vařit, většinou tam nejsou vidět, jo, ale občas je tam nějaký, jak se to řekne, no jako třeba moje večerní rutina, nebo moje ranní rutina, nebo tak. A tam jako je třeba vidět, co mají na sobě, jo. Já říkám, no Krista, pane babi, jako kam jdeš? Hele, fakt, jako v Itálii, když si představím třeba jako italský babičky a mladý Japonky, jak si říkám, ty byla italská babička, bys tohle nevzala ani jako, no prostě to vůbec neexistuje, to bys to ani jako nedala do šatníku, nějaký takovýhle neforemný, příšerný hadr. A ještě jako zábavný na tom je, že jako to je takový skoro jako, že čím neforemnější a prostě babičkovskejší, tak oni mají takový výraz kawaii, to je jako roztomilý, jo. Jo, co? A tak jakože roztomilý, jo. A teď oni prostě si na sebe nějakou takovou příšernou, úplně hranatou babičkovskou hrůzu strašnou nějakou krabici oblíknou a teď pištěj. Ha, kawaii, ne, kawaii, kawaii. Ano, tak kawaii, jako kawaii je plišový medvídek možná, ne? A ne ty troubo babičkovský hadry. A teď ještě oni chodí, já nevím, jestli si jako myslí, že to je roztomilý nebo co zase, že chodí prostě jako kachny, oni prostě chodí takhle špičkama k sobě, takhle prostě chodí.
To mají asi ještě z doby těch gejšů. Já nevím, jestli si fakt myslíš, že to je jako nějak jako roztomilý, prostě. Hele, já nevím, jestli jsem kdy viděla prostě jako sexy Japonku. Pro mě ženská má být sexy. Jo, to neznamená, že má mít jako kozy ven, nebo prostě něco takového. Ne, prostě jako šmrnc charisma, prostě trošku být sexy. Opět olej, který mi nejde pumpičkovat, výborně. No, tak jsem tady rozcákala po celém tom. Jo, takže to je asi tak jako... Jo, a jinak tohle se má teda děvčata ťupat, no. Včera jsem to zkoumala. Já jsem si to myslela, že se to určitě nemá jako natírat, jo, ale... Nebo takhle jako, když pod tím není udělaný contouring a highlighting, který se dělá jakoby pod to, tak to asi nevadí, jo, protože vlastně pod tím mám teď jenom jako krém a pudr, ale jinak se to prostě ťupá, protože vlastně ty čáry a všechno, co se dělá jakoby pod make-up, ten contouring a highlighting, ne, tak jako to dělám já čáru nahoru, tak on by se samozřejmě tím rozetřel, že jo. Otázka je, jestli já to tady tím vlastně vůbec pořádně jako rozetřu. Takže jako tak to o japonském to. Ale tohleto koukání na to, jak vaří, to mě hrozně jako baví. A hlavně mě nejvíc mě baví to, že já třeba na to čumím jako. Úplně to tak jako nasaju a pak jdu. A když něco dělám, tak mě to najednou připadá jako... Jako takový, oni prostě, že ty videa jsou takový klidný, takový strašně jako pohodový. A mi tady tam mřížka vylejzá, asi ji vyhodím, já nevím, proč ji nevyhodím. A takže to, takže já potom, když něco dělám a ty zvuky, ta právě jsou ty zvuky v tom videu, jo, jak někdo právě říkal, že ty zvuky ho uklidňu, tak prostě něco dělám a když slyším ty svoje vlastní jakoby zvuky, tak mě to jako hrozně uklidňuje. Co si chci teď umývat s rukou, teď vlastně na make-up nešahám, že? Co na nich mám? Asi krém? Když teď to dělám tím štětcem, tak vlastně na rukách make-up nemám. Takže by to mělo být jako, že bych se nemusela úplně tak jako to. No holky, včera jsem jako si všimla, že opět jako video 50 minut. 47, to je zase další rekord. Cindy, co na vaše natáčení na tady na Instagramu říká manžel? Neříká vůbec nic. Vůbec nic na to neříká. Akorát asi si myslím, že když takhle třeba jdu natáčet do šatny, protože ta šatna je jako průchozí, že on když jde ze stodoly domů, což je naše nejčastější trasa u nás je prostě do stodoly a zpátky, tak on vlastně jako třeba včera, že jo, když nes ten vysavač, tak on prostě přijde a najednou zjistí, že já vysávám. No jistě, já vysávám to určitě, že já vysílám, no taky někdy vysávám, ale tomu nevadí, že já vysílám, no a teď, že jo, tak tam chce projít a nechce tam být vidět, tak toho asi jako otravuje, jo, že nikdy vlastně neví, že nikdy neví, kde já zase se s tou kamerou objevím, při mě už to připadá, že vám natáčím úplně všechno, že opravdu to máme jako reality show. Naskočil tam nějaký další dlouhý dotaz. Jo, a jinak jako, on na to nic neříká. Jinak jsem holky, jako, myslím, dala dohromady pravidla andropauzy. Tak sválně, dlouhý dotaz. S charismem se člověk narodí, buď ho má, anebo ne. No to jo, nejde si ho koupit ani na sebe, nacpat značkové oblečení a myslet si, že jsem sexy. To si bohužel myslí spousta holek. No, sněhu, no, to jo, to jasný, no. Tak dobře, no, tak jako jasně. Charisma, s tím se musíš narodit. A dobře, ale když ho nemáš, tak sexy oblíknout si myslím, že se můžeš. Jo, prostě tak jako, nemyslím tebe, že jo, obecně. Jo, že oblíknout se trošku nějak jako sexy, anebo dobře, ne, aspoň ne teda jako nějaká stoletá babička, jako jo. Tak trošku mít jako, dobře, tak ne charisma, s tím se musíme narodit, tak mít jako šmrnc. To si myslím, že jako by mělo jako fungovat. Jo, že to asi by při troše dobré vůle zvládl každý. Jo, nebo tak jako umím si představit, že každýho bych dokázala oblíknout trošku
aby jako fakt nevypadal jako traget. A to je jako, oni mají ještě různý prostě jako šílený kombinace, jo. Nebo mají ty hadry úplně prostě vytahaný, jako no hele, fakt, jako to prostě nepochopíte. To prostě nepochopíte, co tam jako se odehrálo v těch jejich kebulích. No. A hlavně jako, aby to bylo kawaii, jako roztomilý, já nebudu určitě vypadat jak nějaký roztomilý jako pipiny, když stejně tak nevypadaly. A nevím. No teďko zrovna jsem se koukala na nějakou, prostě to, evidentně to byla mladá holka, jo, dobře, chápu, že jde třeba do nějaký kanceláře, kde musí být jako seriózně oblečená, jo, ale při jejich 43 kilech si oblíkla nějakou sukni. To vypadalo, jak když má od pasu dolů almaru oblečenou, jako jo. I když jde v almaře. A to ani neříkám skříň, jo, protože prostě myslím almaru a tedy říkám almaru, jo. No, hrozný. Jako mně připadá, že někdy chtějí, jako já nevím, jestli chtějí vypadat jako babičkovský, nebo starší, nebo jako o co jim jde. No ale někdy jako hrozný to je. Někdy je to fakt hrozný. Takovou jednu šmrncovní jsem kdysi tak jako znala, ta byla jako celkem šmrncovní, celkem, jo. Ale to byla jako tenkrát byla, vlastně jí bylo asi kolem 50. To je jako vůbec na to nevypadají, to je jako dobrý, jo. Oni vůbec fakt nevypadají. Obvykle. Jak jsem vám to říkala, jo, když si o někom myslím, že kolik mu je, přidám 10 a většinou jsem tam. No, většinou jsem jako blízko. Než jsem se to naučila, jak mi to teda trvalo. Au, ježiš, co zase, já nevím, co mi, není mi něco. Není mi něco. Teď jsem holky udělala druhý pokus s Joyčkem a tentokrát to teda jako nedopadlo tak dobře. Jau, au, co to je? Oh. Myslím, fakt něco je. Tentokrát to nedopadlo tak dobře, protože včera, jak se vám to ukazovalo, tak my jsme doma šli, že jo, a on asi jak je zvyklý, že ten Safír chodí strašně pomalu a někde, kdo ví, kde za náma, tak si včera poprvé si asi myslel předevčírem, že prostě někde jako je za náma, jo, a pak se vám to říkal, že najednou, aha, on tady není a není někde vleze a teď ho jako hledal. Ale včera už jako věděl, že s náma nejde, už to věděl jakoby od začátku, tak už jakože a nejdu a nechci a Safír už viděl, jako, že odcházíme, takže začal tam vyvolávat, začal tam zase lítet jako splašený a vyvolával ho jako hodně a i Joík ho volal hodně zpátky, jako šel, ale furt to zkoušel, že třeba jako, že si to třeba nerozmyslím, že jako ne. A pak na jednom místě jako začal trošku zlobit, že se fakt jako začal spouzet, ale jako poslech mě. Dobrý, došli jsme zpátky, jako zase ten stejný úplně malý kratičky, jenom okruh jsme udělali, došli jsme zase tedy jako v pohodě zpátky. Safír už byl zase uklidněný, když nás viděl, tak zase nám letěl jako blázen naproti. Jakože co si to jako představujeme, že tady chodíme kolem bloku bez něj. Ale jako už to bylo včera hustší, no. Takže jsem zvědavá, jestli dneska udělám další pokus. Jak to bude vypadat dneska, jestli se jako zvyknu, a tak no. No ale Joík jako prostě, už to tam jako vstekl, já říkám, ježišmarja, Joíku, buď hodnej, nezlob. Jo a pak, a furt chtěl běžet, jako že poběžíme, říkám, no tak to ne. To víš, jo, já tě nechám běžet a ty to se mnou nabereš někam. Tak to ne. No takhle. Bude dnes ještě vysílání ze šatny, Vybule. Já vás prinu... Primula. Jo, tak počkejte. Jak vás Primula rodina manžela v Japonsku? Nevadilo jim, že jste cizinka? No já ono tam proběhlo pár cizinek už přede mnou, takže oni byli už jako návyklí. Já mám naprosto úžasnou, úplně naprosto fantastickou tchýni, která mě strašně mrzí, že prostě ji teď nemůžeme vidět. Která už je jako její přes 80 a teďko jsem bohužel dostala takovou smutnou informaci od Jošíka, že začala říkat, že už jako tady nechce být, že už jí všechno bolí
že má hrozný bolesti, že jí bolí nožička nebo něco a že už tady nechce být a že už prosí dědu, který nás opustil asi před 3-4 rokama, aby už si pro ní přišel, takže jako se obáváme nejhoršího a je to napitel teď s tou situací, no. A to je, ono je prostě úplně, to je jako, hele, to je snad člověk jediný, po kterém mě se i stejská, jako když takhle o ní mluvím. Ona je prostě úžasná. Já nevím, jestli se takový druhý člověk narodil. Tak dala jsem, holky, vidíte, dala jsem tady na prostřed dekvíčka, jsem dala ten lesklý stín, to musíte vidět, jako to leskne až. Ona je prostě jaký sluníčko. Ne, takže jim to jako... A Tchán se mnou vlastně nemluvil vůbec. Ne jako, že by jako se mnou nemluvil, on prostě na mě nemluvil. A na jakékoliv moje dotazy, anebo jako na třeba dobrý ráno, nebo tak udělal vždycky jenom nějaký takový podivný mruk. A když jsme se odstěhovali a vrátili jsme se potom do Japonska asi po 3 letech jako na návštěvu, tak jsem mu po 3 letech asi nějak moje, já nevím, co se mu stalo, a už jsem vám to myslím říkala, že asi zjistil, že můj několikaletý pobyt u něj v domě prostě, že se mu asi po mně stejskalo nebo co, takže když jsme po 3 letech přiletěli a já zvykla, že on prostě nemluví, tak on na mě začal mluvit a vypadalo to, že 3 roky chce dohnat, takže on prostě furt na mě mluvil a furt jenom na mě a furt mi všechno ukazoval a všude mě chtěl brát a furt mě chtěl fotit a já nevím co, jo, tak já jsem už říkala, Ježišmarja, dělejte něco, pomozte mi nějak, teď 3 roky nemluvil, ne 3 roky, já říkám, teď na mě nikdy nemluvil, proč na mě teď mluví, já nevím, co s ním mám dělat. To nikdo nechápe, jako, Jusky říkal, že se styděl a já, jako tak dlouho, když jsem tady byla asi 5 let v tom baráku. Pak mu to 3 roky trvalo, než mu to jako teda nějak doteklo, pak teda na mě začalo. A to fakt doháněl, jako zbyle jich, já nevím kolik, 10 nebo 15 nebo jak dlouho. Doháněl prostě ty první promeškaný roky. Nikdy by to nikdo nevysvětlil, proč jako nemluvil. A to nebylo jako, že by proti mě něco měl. Ne, on byl jako v pohodě, jako nemluvil. Vždycky takhle mručil. Že prej se stydil. Ano, taky. Tak, a pak jestli bude dneska vysílání ze šatny. Nevím, jestli mám něco jako vysílat. A co bych měla vysílat? Nevím. To tak záleží taky jako na vás, že jo. Já když se takhle, že jo, když je zima, tak to je jediný, jo, protože prostě, že jo, nemám co dělat de facto, takže se tam můžu oblíkat a slíkat jen tak jako pro vás. Teď v létě, když jako mám hodně co dělat, tak se většinou tak jako furt neoblíkám a neslíkám jen tak, protože jak víte, mám ty svoje ranní rituály. Včera jsme se v šatně vlastně říkali o tom, jako udělat jenom takový ty zóny přejet takhle, ale jinak ne to. Jinak, že zůstaneme jenom u toho pudru pod. Hlavně teda ne tady v té oblasti nedávat. Tady v té oblasti bych ten pudr vůbec nedávala, aby to, tady to opravdu zůstalo jako šťavnatý. No co mě holky, mě fakt tadyhle něco tak jako podivně jako bodá do hlavy, nebo co? Vůbec jako dneska jsem fakt jako podivná. Už jako 2 dny, vždycky se ráno zbudím, jako kdybych byla nastydlá, pak to zmizí a další ráno se s tím zase zbudím. Takový divný nějaký ten, já nevím, taky formáte jakýhle nějaký stavy, já to mám prostě s tím počasím. No. Jak není jednoznačná teplota venku, furt stabilní, tak já jsem úplně mám tady skučím s kuhrám. Jo, tohle není ta správná troška. No ale dneska jsem rychlovka, ne? Já nepoužívám pudr vůbec, protože tím se zvýrazně každá bráška a každé suší místo. No to jo, to je jasný, no. Tak já ho teď, že jo, používám
Proto to říkám, jako když už tak ho nedávat prostě na tyhle ty partie, který se mají jako lesknout. No, ale zase bych nechtěla, aby ze mě, no ze mě asi vola i kapat nebude v mojí suchou platí, ale jako rozumíte, co tím chci říct, jo, bez nás nekapal volej. To je pak zase ošklivý, no. Já myslím, že tenhle ten trik, že když se dá pod ten pudr a že jakoby když se dá pod ten pudr a teda když se dá pudr a na to make-up, že to je jako fajný, že to hodně pomůže. Že to hodně pomůže. A že pak se fakt jako nemusí dávat a ta pleť není jako lesklá ani. Je tak akorát si myslím. A hlavně ten make-up na tom drží, no. Ještě něco píšete? Někdo přiskočil. Štěpa, zdravím Štěpo. Co ty holky z té knihovny? Ty se z námi nevrátili. Tak, jakou dáme dnes kartinku? Oranžá, asi ne, že bychom dali tu nějakou tu růžovou. To zase vypadá, jako když jsem zobí, tadyhle nějaká. Aha, to je tadle, a jaká je teda tadle? Jo, to je trošku tmavší. No, tak mám takovou tělovou rytmu úplně. To úplně splynula s tou tuškou prakticky. Takže jsem zase taková trošku jako mrtvolná, mi připadá. Tak já do teďka, že jo, furt takový ty zářivý růžový rtěnky a to jsem měla, že? Ty jsi vzal těch jako něco snad, jo, nebo já nevím. Tadam, tadam. No, a je to holky, tak co, to je dneska rekord. Ty jo, 22 minut. Cindy, máte nějakou nejlepší kamarádku, které říkáte vše? Mám Páju. Vždyť o ní tady furt mluvím a někdy tady, většinou tady je, když se jako ráno vyštrachá včas. Dneska tady asi není. Je, Petruško, zdravím, jste tady. Já jsem vás ani neviděla. Jste tam přiskočila nějak v běhu, v průběhu. No holky, tak to je asi, jako víte co, u mě jako nejlepší kamarádka, to je takový pojem, no teď už teda dobře, protože Pája, jako se mnou prostě nikdo nevydrží, že jo, s tím Aspergem, to tak jako vždycky mám nejlepší kamarádku a i třeba fakt jako 10 let, jo, a pak mě, a pak šup a najednou jí během několika minut nemám. A tak, já takhle to mám jakože, to je vždycky na dobu určitou, tak vždycky, když se třeba něco to, tak já říkám Páje, no, jasně, já to prostě chvím, že to taky nevydrží, že to nikdo nevydrží a Pája už se rozčílila minule, že už jí to nebaví, ať už takovýhle keci nemám, že ona prostě se mnou zůstane a šmitec, ať si na to už jako zvyknu, tak já jsem řekla, dobře, tak jsem si to uvědomila, že mě by to asi taky otravovalo, kdyby jako furt, víte co, to je jako když třeba žádlíte na chlapa, který vám není nevěrný a tak dlouho s tím otravujete, až prostě si řekne, no tak ježišmarja, tak já ti radši budu nevěrný. Takhle jsem to i jako slyšela, že si říkal, že kdybych aspoň jako, že jo, kdybych aspoň věděl, že jsem fakt něco jako udělal, tak dobře, tak to budu chápat, ale takhle, že to je otravný, tak jsem si řekla, dobře, tak už to nebudu říkat. Prostě Pája je moje nejlepší kamarádka a vždy bude. Ha.
A všechno jí říkám. To já všechno říkám klidně i vám. Já tak všechno vybleju vždycky na sebe všude. A nemám žádný nějaký. No to je to asi, jak neznám ty hranice, jako co je vhodný vůbec říct, jo. Já třeba nevím, co je nevhodný na tom říct. Jako, je to moje soukromí, tak jako já, mně to přijde, že tak já si rozhodnu, kdy ho komu řeknu, a jestli ho řeknu každému nebo ne. A, ale jako, že jo, tak v knížkách a tak, když to čtu nebo když slyším, tak asi se to jako nemá říkat, no. Některé jako věci, tak já nemyslím, jako, že vám říkám úplně nějaký, jako... soukromí věci ze skrytých míst našeho těla, ale jako to, no, mě to je takový, nemám tak moc ty hranice, no. Tak to někoho asi může vyjevit. Když ho neznám a třeba mu hned řeknu, já nevím, něco, co se normálně neříká, já nevím, že se to neříká, tak to asi jako ty lidi tak jako asi nechápu. A já zase nechápu, co oni nechápou, to je furt nic. Člověk furt něco nechápe. Tak. Cindy, máte nějak... Jo, to je ta nejlepší kamarádka. Vy bule! Vy jste kdo? Nemáte fotku. Nic o vás nevíme, ale dobře se ptáte, to mám radost. Co to je vy bule, pro boha, vy bule? Je vám 21 nebo co? Nebo jste ročník 21? Ježíš, no ročník 21, to už byste byla 100 letá vlastně. Haha. No. A Irisce už bude taky 100, že? Brzo. Kdy ona se tam narodila? Ta moje oblíbená štajlistka. No děvčata, tak dneska rekord. Takhle to asi začalo na začátku, že já jsem se fakt jenom jako namalovala. Řekla jsem nějaký 3-4 věty. A bylo. A co jsme tady jinak dělali vždycky těch 50 minut, že to tady jako rozebíráme. No včera jsme rozebírali teda tu ostudu mezinárodní, že? Už mě tam Petra vysvětlovala, že jako... Že vlastně testovali ty, co neměli ten... Co se týká jako naší slavné olympiády, že testovali ty, co neměli očkování, nebo... Ale jako měli by testovat i s očkováním, protože přece to očkování neznamená, že ten člověk to nemůže chytit a že to nemůže nakazit, ale znamená to, že když to chytí, tak jako bude mít lehčí průběh, anebo no, ta nákaza není taková, jako ta dávka té nákazy, kterou by na někoho plivnul, není tak silná jako u někoho bez toho očkování, nicméně jako třeba asi jako v letadle, když to tam jako vesele plive na každýho, no tak jako... to je překvapení, že? No tak děvčata, tak končíme. No vidíte, už jsem to vytáhla na 28. Tak co říkáte tomu make-up? No jako normálka. Tady to asi zase by mělo být vyšší. Jak se to tmaví, prostě neudělá opravdu úplně nad to víčko padající, tak to je pak divný. Jaký máte názor na očkování? Že pokud to není nutné, tak to nedělejte. Jinak já nevím. No, to je... Já tomu nesleduju, já jsem teď poslouchala tu paní Pekovou, to víte, a ta o tom řekla... to svoje, že vlastně se neví, co to jako na dlouhej běh udělá, že to může spustit spoustu autoimunitních onemocnění, protože to vlastně není jako úplně vakcína, ale je to teda jako genetická jako mutace nebo genetická úprava. Dneska takový rozhovor, že? Jaký takový rozhovor? Jak to myslíte, Petruška? Takže jako si myslím, že samozřejmě pokud nemusíte, tak si to nedávejte, no. Počkáme, co nejdéle. Několik let a až ty očkovaný vymřou, tak teprve budeme vědět, že si to, když jsme udělali dobře. Rozhovor. Vždycky máme rozhovor, ne, Petruško? Dneska jsem fakt teda jako, ale úplně. Hm.
Jo, a někdo se ještě říkal, že, já říkám, že mám furt o těch koních a to a nějaká paní psala, že ne, že když vyprávím o koních, že se hezky úplně jako rozsvítím a že to je hezký, no, to já se rozsvítím, no. To jsem, já říkám, ty jsou moje zářivky, moje žárovky. Tak jo, tak mějte hezký zbytek dne. Jo, ahoj.